A my jsme šetřili prášek, za který máme hladkou mouku, takže to bude velká legrace. Myslím si, že hladká mouka a vysavač bude dneska můj kamarád. Takže 15 000 mikronů. Teď, šup. Jo, to už vypadá lépe. No a prdneme tam hladkou mouku, která by nám mohla simulovat prášek. Uvidíme, jestli se to bude lepit nebo nebude, nebo co to bude dělat, ví Bůh. Vůbec netuším, uvidíme, kolik nám toho propadne taky tím těsněním teflonovým okolo, teda silikonovým. Krásně to přepadlo do toho přepadu. To je paráda v tomhle tomu množství. Super. Tak, zajdeme zpátky. Tak, a teď uvidíme, jestli to udělá souvislou pěknou vrstu. Z2 půjde taky 2 mm dolů. Z2 se vrátí na 1850. A Z1 se vyleze na 2150. Tak, teď to máme ready. Zpět. No, je to fajn. Vypadá to docela dobře. Tam přijde mi to takový jako relativně hrubý, ale věřím tomu, že to je tou statikou. No, spíš tím, jak je ta přilnavost té mouky daleko větší, než bude výsledná přilnavost toho plastového prášku, který je úplně ještě jemnější. Ale takhle jsem spokojený, hezky to přepadává dolů. Přijde mi to super. V rámci možností teda.